Já jdu vzít Martina na tape. Martine, kolik si účtuješ za to, aby si byl ve vlogu? Asi 500 normálně. Korus, ty jsi stejně drahý. Tady mám Wii U. No tak jsi vlastně na takový ty sračkový hry, co nejsou vůbec mainstream. Já jsem rád na PC, ale kurva nemá PC. Bo já to bude na záchod. Jo, stačí. Oh yeah. Natáčíme konspirační video. Ta správná chvíle. Jo, jsem si Matí Rota, já to potvrzuji. Cože? Já jsem Agraus a... No, tohle je ten parchan, který mi to tady prodal za porázný peníz. Dáte si někdo trollburger, není problém, Agraus. Osmane, řekni něco chytrýho. Čau. Jsme ve Skillu, což je super. Můžu se tady otáčet na židli, já mám dokonce dva monitory, takže to je lepší než to, co mám doma, akorát, že stejně nebudu využívat oba dva. Ale je to tady rozhodně lepší, nechci dělat reklamu. Jak se hraje Counter-Strike Source. Cool. Čekl, on se tam přejede, ty vole. No po ně jdou fízlové dokonce. Jsem na něm ten autobus. Jo. No jo, máme tady vážně velmi důležitou otázku. Jak někoho může bavit se dívat na to, jak hraje tadyhle ten odsaz, že jo? Dopověď, nejseš vůbec vulgární u toho, takže to jsou body dolů, jako vždycky. Kurva podělaný kola zasraný. No vidíš, Anetka 10 000 odběratelů a to. Gordus, ale no tak. On mě tady veselé, já si tady poslední u počítače a on tady veselé vyplňuje údaje za mě. To jako, to, že jsi můj manažer, ještě neznamená, že o mě víš úplně všechno.